Vím, že jsme v těžké pozici, ale tohle... To mi povídej. Ty rozumíš číslům a sociálním sítím, ale teda tady tomu nerozumím vůbec. Ten nový hráč, viď? To už je zoufalství. Jak tohle já zaúčtuju? To jo. Hele, a myslíš, že nastoupí v pátek od 17.30 proti Brnu? To uvidíme. Good old hockey game.